holky. A dneska jdeme zjistit, já jsem Dášenka a jdeme zjistit, jak ty chlapy, co si na nás plánujou. Myslí, takhle mě vůbec nepoznali, aby nepoznali moji krásnou tvářičku. Jo, jdu na stranu. Teda ty rebely. Ježišku na křižku. Určitě nás takhle nepoznají. A teď se byl v jeho břiše. Takže já si ještě musím nacvičit hlas. Čelka, ne. Ještě nemu. Čau, tady Pepa. Čau ty rebele, tady Pepa. Já jsem si zasekl v břiše. Čau ty rebele, tady Pepa. No zdár. Jak se jmenuješ? Těší mě. Ty vypadáš jak nějaký teplouš, tvář jak nějaká debilní holka. C. Jak se jmenuješ, Václavku? No Láďa ne. Já jsem se teďka dívala na YouTube a ten je tak ultra trapnej. Normálně on natáčel Let's Duff. Takže čau, já jsem Olda a vítejte u Let's Duff. Až tak trapnej byl. Jak se jmenuješ? Pepa. Já myslím, že jsi Luboš. Jsem Pepa. Jo. Jauajs. Nech toho. Jo, přidáš se k klukům. To se ještě musím domluvit s holkama. Teda s klukama. On má holku, jak se jmenuješ? Pepa. Nazdar Luboši. Já jsem našla nějakého exota Pepu. On normálně má holku. On říká, že jsem si domluvit s holkama. Nějaký prostitut, no jasně. Hovno. To je za exota. On je slyšel. Co mám dělat? Jasně, rozumím. Čau. Já mám zase 2 dívky. Fakt. Jasně. Personální sodu. Co prosím dáš? Personální sodu. Co to je sonální soda? Nevím. Tak proč se mě na to ptáš? Nevím. Ježiši, jsi chytrý, jak kdybys byla nějaká blbá holka. A co když jsem? Jo. A co když jsem? Bo to zabilo, ne? A proč já ne tebe? Protože jsi blbá holka? Nejsem. No tak vidíš, tak proč bych tě zabíjel? Nevím, proč jsi to teď řekl. To věte. Jsem moc slabý. Tam nedošá. Já tam nedošáhnu. No, nosí chlap malého zrůstu. Au. Ježiši, co to je za exota tady to? Ty se opravdu chováš jak nějaká holka. Co když jsem? Cože sáš? No. Jenom někdy. A teď ne. Hele Václave, nebo jak se jmenuješ? No prosím tebe, čau Václave. Mám tady takový problém. Říká, že někdy je holka, někdy kluk. No chová se jako holka, i tak vypadá. Já někdo debilní plot nepřeleze. Ale to úplně nechcím, to je nějaká husa. Já si to myslela... Jdeme něco zapařit. Nějaký tajný agent, je Vole. jasný. Rebele. Teď řekl Hárku rebel, vole. Čau, jdeme něco zapařit. Sakra, vypadly mě vlasy. Posily, je to holka. Kotletko. Kotletko, potřebuju tě, kotletko. Kde seš, kotletko? Já dosedlo. Ne.
Lucko. Tak co se to tady děje? Ty kluci si ze mě dělají prdel. Chtěl mě postřílet. Tak seš blbá, lístne si kluky. Kde jsou? Nevím, už utekli. Tak co se to tady děje? Proč mě volá?